Adame, co říkáš na to, že tě tady vyhlásili nejlepším brankářem? Je to prostě nejlepší a prostě snil jsem o tom, že budu ten nejlepší brankář. Jak ti pomohli spoluhráči k tvému výkonu? Že mě pozbudili, aby jsem byl brankář a ještě jsem zároveň útočník, tak jsem si radši vybral brankáře a brankář mi takhle pomohl být takovýmhle nejlepším brankářem. Máš nějaké fotbalové vzory mezi golmany nebo hráči dospělými? Petr Čech a Ronaldo. Super, a kam by si to chtěl dotáhnout v kariéře? Do nejlepšího klubu Slavie anebo Bohemka.